Kriminalisté se výrazně posunuli ve vyšetřování požáru v Národním parku České Švýcarsko na Děčínsku, který hasiči před několika dny zlikvidovali. Díky analýze satelitních snímků vyšetřovatelé už například znají čas i místo, kde začalo hořet. Podrobnosti zjišťoval náš reportér Kristian Šujan. Do toho samotného místa požáru je stále vstup zakázaný. Jak můžete vidět sami, cestu z Hřenska do mezní louky hlídá policie. Zavřené jsou stále soutěsky i velká a malá pravčická brána. Hořet začalo jen několik desítek metrů odtud na okraji Hřenska u parkoviště. V té stráni, kterou můžete vidět za mnou, jde o malinový důl, který je velmi oblíbený, snadno přístupný a často sem lidé chodí. Plameny se šířily ve špatně přístupném terénu. Les byl navíc plný suchých stromů, suchého jehličí a listí. Hořet začalo před 3 týdny, už ze soboty na neděli, zhruba před půlnocí. A první zmínky o tom požáru přišly následně v neděli ráno. To už na místo pochopitelně zamířil i náš štáb. Jak uvedl server iDnes.cz, když družice poprvé oheň vyfotili, měl rozlohu zhruba jako 8 táborových ohňů. O hodinu později už ale odpovídal asi 60 táborových ohňů. Podle policie za požárem stojí zřejmě neopatrný turista, který si v lese rozdělal oheň nebo odhodil zapálenou cigaretu. Policie požár vyšetřuje jako obecné ohrožení. My asistujeme policii České republiky při vyšetřování toho požáru přímo v terénu. Naši pracovníci se třeba účastnili obhlídky toho místa, kde předpokládáme nebo kde ten požár vznikl. Spolupracovali jsme třeba na zajišťování stop, které se v té oblasti nacházejí. Požár vznikl v noci z 23. na 24. července v oblasti Malinového dolu. Mezitím se podařilo už odborníkům udělat první analýzy satelitních, takže víme, že to bylo někde kolem půlnoci, kdy se ten požár rozhořel a satelity ho zachytili. V té době hořelo intenzitou zhruba 20 táborových ohňů a ten požár potom dále sílil a sílil.